Pánové, mám 991 Edgar. Musíme toto vychat. To nedáme. Musíme se schovávat, jinak to nepůjde. Tu celou dobu kohláme. Co 6, tak doma na to. Aha, já se zruším. Já se bojím. Co mám robit? Nevím, co mám robit. Moc ne! Na mě jdu pas. Don't... Son of a biscuit eater! Leave me alone! Plus 1. This is so lame. Musíme. Ježiš. To se nedá, chápeš to, ty hráči jsou. Toto je, ne, že to bývalé. This is so lame. Šelina, úplně super, hned na začátek. To nás zabije, jasně. Get away from me! Dala nás zabije, jasně, co to udalo. To nic není, tak nepůjde. No. Toto bychom mohli mít, to nic. Fú, já jsem to čekal, že dá to ulti. No, je to tento včípak. Super, víš, že jsem... To pečic. Vlastně byl takýto plenkovíček. Tak to nemusel, hej, to nemusel. Zabil bych to. Čtyři týmy. Ten vás je otvorný. Musí se mi nabít ulti. Jaká jsme pohodě, já myslím, že půjde stále do mě. Co to je? To se mi dá. Kapešky, to vstupuje. Vážně, dvě toky. Mám to Terio. A zkusím dát cel. Něcoká. Musím to zahrát veselu. Ok, už to mám. Musím prostě. Musím to dát. Prosím. No, dajme mám Kenji. Nevím. Eva. Musím se snažit. Snažit.
čo plávam. Musím vám proste skočiť na Dynamite. To umiem, ja. Teď mám Edgara. Musím ho spleskať. Ježíš, ale ja nechci, aby mňa spleskal. No dobra, nespleskám ho. Našťastie som sa podľa až náhodu. Máme? Jsem Pavlo. To se skoro nedá. No? Věděl jsem to. Tušil jsem to. CEO of Brawl Stars. 5 lidí, jo? No 4. Já jsem to. Ten bas bude otázný, no, zabít to koto. Týpaka. 1, 2, 3, 4, to je skutý. To písme jakože mohli dát, to myslím někam. Ticho. No. Oni dva tam zbývají, no to musí oni zbývat. CEO of Brawl Stars. Get away from me! No, vyhrali. Počkaj, ne. Máme. Yes, na dalšího byla. This is so Keď sa vám lame. video páčilo, tak dajte like a odbel. Ahoj.